tedy diskuzi závěrečnou. Ano. Já nemám do diskuze, já mám zase obrovskou prosbu, paní starostko. Ano. Bylo by možné termín, protože kolega Kysolo nevyměnil službu. 10. prosince. Bude opravdu. Změníme to zase. Já vám něco řeknu, Marek. Já jsem v zářijovém zastupitelstvu upozorňovala, že budeme svolávat v říjnu zasedání zastupitelstva. Vy jste řekla doslova za 14 dnů. Do 14 dnů, že bude. A svolávala jsem ho později. Původně ten termín jsem chtěla dávat až na ten poslední týden v říjnu, ale nakonec vzhledem k tomu, že jsou prázdniny, tak jsme ho třeba... Co? Nejenom by do 7. říjnu, ale to s tím takže vypadá to, že 10.12. od 19 hodin by mělo být zasedání zastupitelstva. Ne, tak já se říkám, paní Valinová, kvůli tomu, že my měníme služby a pak ano. To mění a zase měníme službu. Ano. Takže já jsem tady po dvou službách za sebou, protože jsem to musel vyměnit. Doktor Tiso to nestihl a prostě je to komplikovaný. Já se snažím to dodržet, určitě. Tak to je super, děkuju. Každopádně bylo nám to takhle přislíbeno už několikrát, bylo nám to přislíben plán. Ano, jsme dostali. Opět vlastně ani jedno se zakonalo v daném termínu a vlastně posledním zákonem daným termínu je zvoláno zastupitelstvo. A podklady nejsou předloženy na jednací, já to mám hodnou. Dobře, ano, paní Tvá, dobrý den. Já bych měla informaci nebo připomínku, jestli mohu. Vážené dámy, pánové a spolušťané, bohužel chybí. Není slyšet. Trošku na hlas. Ano, prosím. Pani Mastíková. Ne. Zjistila jsem, že se obec Jesenice potýká s celou řadou problémů a tak mi dovolte, abych se svým komentářem připojila i já, nikoli tedy dnešního zastupitelství. V prvé řadě je to neexistující komunikace s lidmi. Tabule, která byla určena pro názory občanů, byla popsaná během pár dní. Jiná tam už není. Mezi zásadními problémy byla napsaná doprava a musím říci, že po otevření spojnice dálnice se stává pro občany Jesenice a okolí zcela neúnosná, což je co do bezpečnosti, hlučnosti i smogu. Ráda bych se zeptala, kdo navrhl a schválil tuto spojnici, když druhá je ve Vesci, to je asi 2 kilometry, a třetí u Studánky, což je asi 0,5 kilometru od toho. Všechny vedou na okruhu do Prahy. Proč nebylo schváleno dobudování metra do Jesenice a bude končit na Libuši včetně depa, to je řešení na 20 až 50 let. Lidem některým třeba v pátek nebo v sobotu trvá i tato cesta 1 hodinu. Protože tady žijí celé generace, chodí také na hřbitov. Letos to byla úplná katastrofa, všechny květiny byly během pár dnů uschlé. Žádné stromky vysazené nejsou. Přitom hřbitovy mimo kostely prosadili až komunisté. Trvají takto dodnes. Dalším problémem jsou katastrální plány. Po soudním sporu s manželi Zápotockými o povolení stavby domu na jejich vlastní pozemku nebo stavbu prodejní Lída, sporu o pozemky okolo bytových domů Budějovická, domy byly prodané spolu s pozemky, čímž znemožnili průchod lidem, žádá nyní úřad o odkoupení pozemku na sportoviště u Jirčan, pozemky však dodnes nejsou s majiteli vyrovnány, a nakonec jsem zjistila, že narovnána nebyla ani dohoda s tím Mladíkov. Cituji se znaleckého posudku. V roce 1996 byla mezi vlastníkem pozemku a obvodním úřadem Jesenice uzavřena dohoda o odkoupení těchto pozemků. Tato dohoda je dosud v platnosti a obec Jesenice je připravena pozemky vykoupit, jak je v dohodě uvedeno, jak to už u jiných vlastníků udělala. Tento pozemek nemohl být výkopen, protože je předmětem dědického řízení a za svého života to již vlastník neučinil. Dále myslím, že nemá smysl citovat a zeptala bych se. Myslím, že by okrádání seniorů nemělo trpět nikdo z nás, zvláště když jedni stavět potřebovali a nemohli, druhý stavět ještě nemohli a museli prodat a jiní by měli odkupovat a zase nechat používat jiné. Děkuji. Já bych šla postupně spojnice dálnice, nevím, co máte na mysli.
No, já myslím, že to, co zrovna vede za námi, ty tři, které jsou tady jedna za druhou naštosované. To znamená spojnice mezi na Plzeň, která na Plzeň nevede, vede na okruh. Takže obchvat, pražský obchvat. Ano, to není pražský obchvat. Pražský obchvat je okolo Prahy. Tady jsou tři spojnice, které vedou do Prahy. Je to tady jedna, ve Vesti druhá a za ní tři. To jsou tři, které pokud pojedete na Plzeň, tak všechny vidíte, abyste se dostala na okruh. Všechny do Prahy musíte. Jedná se pravděpodobně o krajské silnice, které jsou plánovány pravděpodobně v rámci krajské dopravní infrastruktury. A pokud mi na to odpovíte, bude to tež, jako kdybyste mi odpověděla na ten kierovce. Děkuji. Jo. Pak metro na Libuš. Metro je pražská stavba a Jesenice, Vestec mají plánovaný metrobus, který povede táhnout metro z Libuše až do Jesenice by bylo velmi finančně neefektivní. Nebo a ty autobusy jsou efektivnější jeden za druhým? Prosím? Autobusy jsou efektivnější jeden za druhým? Autobusy jsou z hlediska investice jako samozřejmě efektivnější, takže je plánována trasa metrobusu, která by měla... Asi byste třeba se zeptat těch lidí, udělat tady třeba referendum? Určitě, kdybych udělala referendum, všichni chtějí metro, jenom ho musí někdo zaplatit a to se obávám, že je nereálné. Ohledně hřbitova vám odpovím, je hotová celková studie a celkový projekt na revitalizaci nebo na obnovu celého jesenického hřbitova. Já už ani nebudu trápit počítač, aby se někde nastartoval k tomu, aby jsme vám teď ukázali, ale je připravena, bude se tam vystavovat kolumbárium a rozptylová loučka a obnova celého hřbitova je plánována. Katastrální plány, bytové domy, Budějovická... Co všechno vaše programy, spory jdete do dalších? Vůbec nevím, o co jde, sportoviště, Jirčany také ne. Já nevím, jestli jsem pochopila, já jsem to identifikovala, vaše jméno, já jsem přeslechla. Klasnicová. Paní Olejo, my si dopisujeme, paní Klasnicová. No, já jsem vás několikrát, já už jsem vás několikrát žádala, že smlouvy z roku 96 tady žádné na úřadě nemáme, já pokud mě informace nepletou, tak vy už si dopisujete asi pár let. Pan zastupitel Šmutný se usmívá, myslím si, že ví. To už se dopisoval, je strašně zprávě, usmívá, jako několik věcí na tom, ale jedna především, a to ten hřbitov, tak tady asi nefunguje, jak jsem nějaký kytky a tohle, a vy říkáte, že byla zpracována studie, a mě třeba fakt strašně směšný, nezlete se na mě. Já nevím, víte o tom, že byly vydány, že jaksi bylo sucho letos, víte o tom, že byl vydán zákaz zálivky a každý si zalívá asi svůj hrob, nebo jako obec, byste byl ve vedení, tak byste nechával zalívat všechny kytky, nebo? Každopádně jsme nechali usunout stromy, pravda. Ale to nejpodstatnější jako je, co se tady Čanka ptá, proč je, já jsem tomu rozuměl jako nepořádek na hřbitově. A vy na to víte, že už byla zpracována studie. Říkám, že tam není ani kousek stínu, že zatímco byli hřbitovy u kostelů, komunisté... Ano, a já jsem vám říkala, že je zpracovaná revitalizace hřbitova, že tam bude kolumbárium, loučka, budou tam jenom... Možná, když máš tady, když tam zaskočíš o to. Pro mě je to velký problém. A viděla jsem už, že měly ty květiny absolutně suché, ty hroby, to byl jeden hnus proběhnutí. No, že to je problém každého člověka. A zbytok... Člověka je jistou zasadit, já to beru, já tam vážný zasadit, ty jsou všechny nuceny zasadit. Já jsem vás několikrát, paní Klasnicová, žádala, ať nám ty předmětné smlouvy zašlete. Ano, vy jste mě požádala o smlouvy, které byste měli být, protože jsou ale zrovna, já jsem vám několikrát psala, že smlouvy... Musím smlouvy vyhledat a předložit je vám, přestože jsou tam chráněné údaje a musíte je mít. Jestliže tvrdíte, že nevíte, zdali to bylo zaplacené, tak já vám řeknu 10 věcí, kde to lze zjistit od bankovních výpisů, kdyby tady vyhořelo, co chtělo, od katastrálního úřadu, od limitu v bance, od limitu v pokladně a další věci. Tady bohužel audit nefunguje, jak jsem zjistila, takže je tady v účetnictví takový bordel dodat, že v podstatě není dohledatelný pár set tisíc. Tohle je vrchol desosy.
rámci ekonomického. Ano, no, tak kde je problém? Proč říkali, že vy tady nemáte takový pořádek, aby se dohledali peníze? To neříká nikdo, paní Kvasnicová. Já jsem, já bych dělala to předpokládala. Já to tady nemáte. Já vám se paní Kvasnicová. Přečetla jsem to všem a chtěla bych, abyste se k tomu vyjádřili. Je špatnej, je od soudu. Ne, paní Kvasnicová, to, co jste tady teď předvedla, je vrchol drzosti. To jsem asi drzá, jsem tady ano, jediná z místních lidí, kteří přišli. Takhle říct si, že pode mě polení lidi, tak to mi teda promiňte. Jestli vy máte toto vychování, tak vy tady zastupujete mě, ne já vás. Buďte tak láska, vemte to na vědomí. Paní Kvasnicová... Možná jste zvyklá tímhle způsobem mluvit doma. Víte, ale u nás se říkalo, že jsi pýta taková záplata. Ano, já jsem ale já pokud jsem... Já pokud jsem za paní inženýr... Přestaňte mě překřikovat, já pokud jsem za paní inženýrkou Fluskou přišel... Víte, kdybyste byli vyšovaný, tak já když něco říkám, tak mlčíte. Já pokud jsem za paní inženýrkou Fluskovou došel s jakýmkoliv dotazem a měl jsem na jakékoliv financování, které dělala dotaz, bylo mi to okamžitě předloženo, bez jediného. Ale koho jste o to žádala, uvědomte si, že... Ale to jsou věci staré 15 let. Pravdu, paní Kvasnicová, já jsem vám několikrát vás vyzývala, abyste předložila ty smlouvy. Já vám je měla ráda předložit. Já jsem vám tady to teď kus přečetla. Vy jste říkali, že to neexistuje. Tam se co proti tomu máte. Nemáte nic, protože to odsoudu celé. To je totální komedie. My jsme řešili ty vaše pozemky. Na těch pozemcích jsou asi 4 stránky exekucí. Vážená paní starosto, to je můj problém, já si je samozřejmě vyřeším. Každý se své domo. Zajisté jste si přečetla rozhodnutí soudu, že jsem vyhrála svou obyt. Laskavě, jestli tomu nerozumíte, já vám to vysvětlím. Stejně tak si vyřídit veškeré věci, když si pan jeden, já nevím, jak vybral, že já za 6 korun jezdím po Praze. Každý jezdí po Praze pochopí, že za 6 korun by vás chytil revizor tam jezdit, nemůžete, k smíchu. Kolik jich tam máte? 5 nebo 6? Každý by se tomu zaslal. Vy tam máte 10 exekucí. Dobře, takže já vám metro, prosím vás, já vám, já vám já jsem navrhla referendum, zeptejte se lidi, jestli chtějí jezdit jako dobytek nebo metro. Tak mi řekněte, že já jsem blbá, až vás tady budou líšovat. Můžete mi říct, kde ta obec? S rozpočtem necelých 200 milionů ročně jdeme asi tak 20 miliard na to, aby sem protáhla metro. To je jako naše děti, to budou jednou splácet 100 let. Podle třeba... mého názoru to depo postaví ano, ale, tam a 50 let ale... už ten to metro nepojede. Ten metro tam postaví Praha, několik Středočeský kraj pro Boha. Ano, vidíte, vždycky se musí někdo obstavit. Paní Kvasnicová, smlouvy prosím k roku 96, pokud máte, bohužel vyhodil, a žádný tady nejsou, jsem vám napsala. Já vám to byla ráda předložit, ale s tím, že budu požádat, že tam chráněné údaje, aby tady byly provedeny kontroly. Požádám tady pan dalého starostu, protože my tam máme x potvrzení. U vás se to nedohledá, nevím proč. Určitě. Začněte to od soudu, já jim kritizuju posuzování, tak jim můžete zkritizovat práci úplně. Ano, určitě dáme jim do plánu kontroly z roku 90. Pane předsedo kontrolního výboru, doufám, že je dohledáte. Dříve než zvážíte školu, jsou to její kabaret. Ano, dobře, děkuji za názor. Má někdo nějaký další otázka na pane Vondráčku? Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, jestli jsi s těmu kurýru. Kdo je zkrátka z R? On je ve Praze na protože styráží se to bohužel nikdo nedočte, takže mě napadlo, že to bude z redakce, z rady, případně i ten Zoro. Ale i Zápotocký rad, jako z redakce. Takhle, napadlo mě Zápotocký rad, ale vzhledem k tomu, že pan Hořík starosta toho má dost, tak jsem si říkal, že tak plný asi přispěvatel nebude. Ne, že bych mu chtěl křivdit, ale chtěl bych toho z redakce upozornit, že ulice Říčanská v Osnici už není. Jak na ní tady nabízel, že bude kruhový objezd. Říčanská končí v stylu Jesenice, dále je ulice Pražská. Botyč není řeka, ale potok.
A podstatná věc asi, která je v článku, který se týká Whitewater Park, zavedení obce mohu jednoznačně sdělit, že tento záměr stejně jako jiné záměry posuzujeme a budeme posuzovat pečlivě a objektivně. A není tam nikdo dalšího, podepsáno jenom ZR, čili posuzuje to objektivně zavedení obce redakce Kurýru. To je, říká starostka. A tato notická, tato douška tam chybí. Tak my máme v podstatě, ať si ZR trošku dává pozor na to, co píše. To, na co už jsme asi upozorňovali několikrát. Stav bylo slíbeno, že bude zlepšen. Tak, bude zlepšeno. Byla dokonce i člověk, který se tímto zabýval, tak byl odejít a zlepšení zatím se nekonalo. Tak Já s dovolením počkám, teda už bude slyšet. Jako. Já teda jsem zaregistrovala, že nebyla ani žádná rozprava k nákupu toho pozemku cirka za těch 7 milionů. Zmínili jste jenom teda, že byste rádi nějakou vybavenost. Myslím tím, že nebyly žádné příspěvky v té rozpravě. Že zmínili jste, že byste rádi vybavili nějakou vybavenost občanskou ve Zdiměřicích, tak se chci zeptat za prvé teda, jestli tam už je nějaký zase konkrétní projekt, jestli to vlastně plánujete na evropskou dotaci nebo na co, nebo zatím není představa ještě konkrétní. Začínáme od pozemku. Je to nákup pozemku, který k tomu je určen, bude ty potřeby ve Zdiměřicích, zatím jsou takové, že by chtěli alespoň nějakou kavárnu nebo alespoň nějaký místo, kde by se mohli setkávat, ale uvidíme, ono v té škole byl i požadavek, aby tam byl nějaký školní bufet nebo něco takového, nevíme o tom, jestli to bude v rámci školy, nebo jestli tak, takže je to spíš pozemek, který jsme koupili tím, že přímo navazuje na školu a bude, pokud to bude potřeba, využít účelu školy a případně zbyde obci pro nějakou občanskou vybavenost, jestli pak i mateři uvidíme. To, ale není ještě konkrétní projekt, ještě právě jsme ve fázi aktualizace investičního záměru Já bych na to navázala druhým dotazem, pardon. Když tady budeme plánovat pozemky pro občanskou rozšíření občanské vybavenosti ve Zdiměřicích, tak se zeptám, jestli se začíná plánovat i nějaké jednání o nákupu pozemku na stejné záležitosti v centru Jesenice. Protože ty pozemky tady v podstatě jako nerostou na stromech, jejich tady v podstatě jakoby pár za předchozího vedení bylo jednoduše zkonstatováno, že prostě ty pozemky jsou zatím drahé a že prostě se do plánu nevejdu, tak se jenom ptám, jestli se vešlo v nějaká jednání, nebo se plánuje tak učinit. My tak plánujeme. Bohužel drahé jsou a v případě, že se naskytne ke koupi nějaký pozemek, který je za únosnou cenu, tak se snažíme ty pozemky kupovat, protože obec těch pozemků má málo a my se to snažíme teda vykupovat, co to jde, ale bohužel v centru Jesenice se nám žádný pozemek zatím nepodařilo. Konkrétně mám na mysli pozemek naproti škole, který víme, že obecně nabídka nebyla nějak příznivá jako cenově. Ale nám zatím nebyl nabídnutý, já teda o tom nebyl. No z té komunikace víme dobře, že jsme se docela těžce zbavovali nějakých komerčních záměrů na tom pozemku. Tak jenom se to chtěla připomenout, než se na to nezapomenete. Pokud ta možnost bude, jo. Děkuji. Já bych to se hlásil další do diskuze, paní. Já nevím, jestli paní Koblasová možná nebyla dřív, nebo pan Dobrek, já pak ne. Tak paní Koblasová. Já bych nejdřív chtěla poděkovat paní Řehůlkový a paní Paškový za jejich pomoc při řešení teda parčíku na Babě. Pak bych teda se chtěla zeptat vás, paní Hladyková, co všechno musí udělat občan pro to, aby se s váma mohl osobně setkat. Ne,
není problém, já vím, že jste mi psala e-mail, chtěli jsme se dokonce... Ano, já se vám snažím odpovídat, v těch e-mailech se vám snaží odpovídat i ostatní kolegyně. Vy jste přišla na zkusku, kterou jste si napsala, já jsem bohužel v ten den byla na soudním jednání s operálem. Ano, takže ten termín se vám jenom tvrdila, jinak já potvrduji i termín. Já jenom tady udám, já 2.10. Jsem psala vám mail, kde teda jsem napsala, navrhuji na příští týden osobní schůzku přímo na místě, udejte termín, já se přizpůsobím. Ano. Na toto mi nepřišla teda odpověď, ale takže další týden jsem teda znova psala, protože to bylo před radou, která teda měla schvalovat tento parčík na Babě, ve finále teda bylo zbytečné. A teda 7.10. jsem vám psala osobní schůzku, navrhuji na příští týden po 10. hodině v úterý nebo středu. Ano, a já. Protože mi zase nepřišla teda odpověď, tak jsme se teda ve středu po 10. hodině vydali na úřad. Ano. Jak jsem měla teda, jako jestli měsíc dopředu se člověk musí ozvat, nebo jako... Jo, vy jste neodpověděla doteďka třeba, kdyby nebylo paní Paškový, tak jsme se nesetkali a nemám od vás písemnou odpověď. Takže jestli teda jenom komunikaci toto slovo jako užíváte jenom tak jako prostě ne. Pro nic a nic. A nebo... Ale já pokud se nepletu na tyto maily, jsem vám asi neodpověděla, ale jinak jsem vám přeposílala všechno, co jsem vám dávala. Hodí to na e-mail vašeho pana manžela. Které... To je společný e-mail. Takže společný e-mail, ano. Ale říkám, teď jsem se ptala, co všechno musí udělat občan nebo občan pro to, aby se s váma mohli osobně setkat. Ano, protože ano, běžná komunikace, dejme tomu nějakým způsobem. Ale oslovené i to setkání a na osobní způsob jsem se vám dostavila na parčík na Bábě dokonce. Říkám díky paní Paškový na to, protože kdybyste jako nemám doteďka od vás nějaké... Já vám to se napíšu, paní Paškový, a já vám ještě pošlu fotokopii vašeho původního záměru, který tady jsme vám dohledali. A opravdu jsme vám ho dohledali tak, jak nakonec byla zpracována ta studie, neboli fotbalová plocha vpravo. Pohledu od silnice, vlevo ty herní prvky. O jaký původní záměr? To, co jste si vy tady nakreslila. Před dvěma nebo třema lety. Před dvěma nebo třema lety. Ano, ano. Mám to našlo. A teda takže podle toho byla zpracována ta studie, kterou jste teď rozporovali, ale pokud já se dobře pamatuju, tak ona s váma má komunikovat ve věcech toho parčíku referentka, která pracovala paní Procházková. A to mi taky nikdo nedal zatím vědět. Ano. Já jsem tam na webu dočetl, že si to vzala pod patronací přímo paní starostka, která já jsem ano, ale nebojte se, takže ono to funguje, ten projekt se připravuje, byla Kovlasům zaslána studie parčíku na Bábě. A ta studie tady byla, paní Kovlasová, ta studie tady byla 2 roky, pod vaším vedením, paní Kovlasům, vy tady smutný jste, tu studii nechtěli realizovat, my jsme ji vzali, že ji zrealizujeme, pracujeme na ní, bohužel podle nějaké zbyly prostředky na realizaci toho sportu na toho parku na Bábě alokovány už na letošní rok. Bohužel se to nepodařilo doprecesovat do takového stavu, aby se to mohlo zrealizovat, ale počítáme s tím a pracujeme na tom. Tak jasně. Já se ještě jenom teda zeptám, když jsem se na to už ptala, ale... Stačí určitě zavolat. Když stačí zavolat, takže ne mailem radši jenom zavolat. Lépe je zavolat. Ale co není napsáno, to není tak. No, ale... Ano, já vám je odepíšu. A jinak teda standardně odepisujete, lhůta je 30 dnů na dotazy. Já na 90% mailů odepisuji v den, kdy ty maily přijdou, ale pokud jsou to cyklické dotazy, na které jsem jednou odepsala, anebo je předávám, a protože jsou to třeba věcné dotazy, které řeší kolegyně z jednotlivých odborů, tak je předávám jim ke konkrétním papu.
můžeme jít. Ještě jak to doplníme, ten vlastní ten, co se tohle týká, jedná se, protože to jste věděli všichni, tak se jedná o to, že skutečně prakticky v centru mezi Osnicí a Kocanou, podle Osnického potoka nově teda nazvaného, je jedna z mála obecních ploch, která je využitelná právě pro takový ten rekreační sport dětí, což je hlavně toho kopání míče do malé branky, což teď momentálně realizují ve vlastní ulici, kde projíždějí auta. A ten pozemek je poměrně velký a je zajímavě strukturovaný, jestli je možný v této situaci přesto v tom řízení stavebním obeslat sousedy, jestli by nesouhlasili samozřejmě s tím, že by tam ta dispozice ještě vznikla tak, jak byla původně v návrhu. Ale teď momentálně já nemluvím o původním návrhu, který jsem měl realizovat. Ale my jsme zpracovávali právě podle toho, ta studie byla zpracovaná podle toho, co vy jste tady dva roky se snažili prosadit. No, já si to úplně nemyslím, protože samozřejmě paní Španovová měla taky nějaký návrh, který byl zcela zcestný. Ale on byl právě zpracován podle té vaší studie. Paní Vladiková, já asi o tom nejvíc nevím, protože já jsem se ten návrh, co jsem tam nesla paní Markovou, byl z vlastní vůle, to nebyl žádný odborný návrh, to bylo z vlastní vůle, který teda známý mi jen tak zakreslil nějaký kříky a já jsem to nesla, aby jsme se domluvili. Po tomto, co jsem odnesla, už pak jsme se s paní Markovou dále nebavili, už jsem několikrát uváděla, proč. A teď jsem se teda domnívala, že pokud to převzalo nové vedení, bylo to, na stránkách, bylo to na stránkách dáno jako naše nové projekty a věnovali se tomu noví lidé a byla na to vyčleněna částka daleko vyšší, než původně mi bylo sděleno, tak jako jsem myslela, že začneme teda znova. Rada odsouhlasila nějakou věc, ale ano, podle té ano, ale to přece je, jako máme jiné možnosti, tehdy se jednalo o nějakých 200 tisíc, najednou prostě se tady začaly ta částky 100 tisíc až třeba milion korun, což teda já do dneška nevím, kolik to skutečně je rozpočtu. Budete mít ty terénní úpravy. Ano, ale proto tam pan Chejna taky dělal, že? Takže... Jestli ta obec, která prostě má možnost tam udělat něco trvalého, nějakou trvalou hodnotu, tak jestli to má udělat pořádně, anebo rychle hanem honem, ať je to hned. Ale my netrváme na to, ať je to hned. Tak helejte, s tím nápadem na ten plácek, na to kopání, přišel pan Chejna, který to tam taky potom nakonec bagroval a dělal tak, aby se tam dalo teda kopat. Chtěl, aby tam byla travnatá plocha, že stačí, když to četa vždycky poseká, aby se tam teda s tím balónem dalo běhat, aby to nestálo žádný majlán. Tak se to taky udělalo. Nejdřív všichni nadávali na Kocandě, co to tam blbnu, že se tam kácí ten bordel, co tam byl. Že jsme tam vyvezli prostě svinec, který jste tam naváželi jako ze staveb a lidi, co tam bydlejí, prostě různý flašky a takhle. Tak to se mohli lidi zbláznit, jo? Že tam prostě se kácí. Tak když je to vykácený, tak teď všichni, jako, že to je v pořádku, že to vykácený a vyčištěný je. A když se to udělalo tak, jak by to mohlo být co nejrychleji, aby se nečekalo zase 100 let na nějaký výběrový řízení, když to bude stát milion, vy si myslíte, že to bude, to se bude zase rok vypisovat různý výběrový řízení a budou se hledat nějaký firmy, víme, jak to bylo s hřištěm v Jirčanech, ale to nebylo, že by se něco protahovalo, tak to prostě trvá v té státní strany. Proč to tam neudělat hned, ať to tam sakra už je? A nečekat zase a nevymýšlet tady nějaký megalomanský akce, který budou trvat zase další stole. Takže to nechte na radě, oni tam udělají hřiště, už jim to nechte tak, jak to bylo, ať to prostě někam spěje. A nevymýšlejte zase nějaký prostě za miliony nesmysly. Víme všichni, co stojí ty herní prvky. Takovej hrad, kolik si myslíte, že stojí hrad? Já vás nechci. Ty hrady musí mít atest,
a musí být odcertifikovaný. Ale máme, bavíme se o rozpočtu milion, že jo? Který vás napadne někde, protože obec má pojistku a musí to být prostě podle určitých zákonů. A tak to prostě je a hotovo. Omlouvám se, že vás takže, ne, teď je pláce, který určený na... Nedělejte zase z toho nějakou akci za miliony. Co jsem se já tam bavila s ženskýma, zase asi s jinýma než jste vy, tak ti chtějí spíš nějaký hřiště, který by měli v dohledný době, který by měli letos nebo na začátku příštího roku. Když vy se do toho teďka vrhnete zase s nějakým dalším hřištěm na kopání a buchví, co ještě, tak zase to bude. Stavební povolení, nějaký řízení stavebního úřadu, zase se do toho někdo odvolá a nebude tam nikdy nic. To je jediný důsledek tohleto kdyby by se dalo trošku pokrout ničem, tak se vlastně zničí těma prvkama herníma. A ty tam budou mít věci. Ale pane, opravdu tak teď pozor. Vládě, no. Tak, Vláďo, říká manželka, jo. Vláďo bacha, protože musíte si ujasnit, co chcete. On je totiž základní problém v tom, že opravdu se ty informace tříští. A ty informace se asi tříští, protože my jsme tady vycházeli z nějakého původního, co jste si nakreslila. Ta vůle byla to rozkreslit do nějaké použitelné podoby. Paní Schmelhausová to rozkreslila a samozřejmě pak se to musí dát, ale ke schválení. Ono opravdu to není tak jednoduché. Vy z toho herního prvku si tam nějaký dítě, já nevím, někde zašprajcne nožičku nebo něco, bude to řešit pojišťovna nebo kdokoliv, tak pak je s tím problém. A teď, když jsme tam byli se domlouvat, tak vy jste chtěla, tak chcete jenom kopací plácek, a nebo vy tam chcete ještě pyramidu, pak tam chtějí ještě houpací koníky a pak tam chtějí ještě ten herní hrad. A teď jde o to, že nějaký zodpovědný projektant musí říct, ano, kopací plácek vyjde takový, pyramida má nějaké dopadové plochy, které on musí dodržet. K tomu vedle houpadla musí dodržet zase nějaký další plochy. A vy jste chtěli ty houpadla, vy to víte, jak to tam je ten terén, že jo, je tam ta rovina, pak je tam kopec, pak je tam druhý. A dát ty houpací prvky s těma malejma dětma nahoru přímo za ploty těm obyvatelům, kteří tam žijí, se rozhodně nepotká se souhlasem těch lidí, co tam jsou. Nehledě na to, že každý vaše malý dítě pak bude pobíhat po tom svahu nahoru dolů. Vy jste tam nechtěli schody, aby vám ty děti z toho nepadaly. Takže opravdu nechme to na zodpovědném projektantovi, který ten projekt orazítkuje, veme za něj zodpovědnost, bude se moct schválit, když to pak bude certifikované, protože pokud nebude certifikované, nemůže být veřejně přístupné. My jsme se domluvili na nějakém rozměru toho kopacího plácku, který se tam ten projektant bude snažit zachovat, aby vám to vyhovovalo. Ale opravdu nechme to na tom, teď jsme udělali ten zápis, kdy ten projektant se vám pokusí víc vstříct těm vaším požadavkům. Je to v podstatě o tom, že se to zrcadlově otočí, než to bylo teď, ale on za to bere zodpovědnost. Bude teda nějak fungovat a za 3/4 roku, co teda proběhla práce paní Schmelhausové, jsme nedospěli k tomuhle závěru, jako teď, teda, co jsme zvládli za měsíc, co byl vyzván odborník a projektant. Ale já jsem to vás musela zadat, já jsem vám několikrát psala a odpovídala, nezůstalo to na stole paní Schmelhausové, ta to předala dál, když jsem zjistila, že to zůstalo ležet na jiných stolech, tak jsem si to vzala k sobě. A tím pádem se to pohlo už jenom tím, že jsme to zadali projektantovi, který to zodpovědně vyprojektuje, který to posune dál. A já jsem vám slíbila, to, co jsem vám slíbila, jsem dodržela, že ve chvíli, kdy to projektant dá do nějaké vizualizace tak, aby to bylo ke koukání, takže vám to zašlu. A v tu chvíli, kdy jsme to dostali, tak já jsem vám to zaslala. Ale zároveň schválili na ano. Já si taky jste řekla krásnou větu, když teda to vzal projektant do ruky a vy jste teda původně vycházeli z mého nákresku. Děkuju. Tak on vám to tam přeprojektoval, tak aby to právě mělo ty podrží. Polichotilo mi to. No a vy jste to, a teď to chcete úplně obráceně, že jo? Jako máte nějaký ideální snažit s člověk se třeba za 3 roky i vyvíjí. Přesně tak, a jakmile vám
vám nerostou děti, tak to zase budete chtít, když obec. Dobrý, pardon, ještě pan Dobré. Děti vyrostou. No, já možná asi jenom tam k tomu metru. Možná by se nám taky šiklo letiště. Tak já bych byl na to šiklo. Taky jsem slyšel, že na Zaksáru je volný Majkoru. Se mohli taky na tak jo, takže děkuji. No, to je další zasedání.